Zdravím, rád bych vám představil nemovitost, jejich součástí je lesík a zároveň zde protéká i potok. Tak se na to pojďme společně podívat. Nemovitost má 151 metrů čtverečních užitné plochy a nachází se na pozemku o velikosti 10 163 metrů čtverečních. V okolí je spousta zeleně a můžete zde potkat srnky nebo třeba zajíce. V obývacím pokoji se nachází krb s průduchy po celém domě. Dále je v přízemí také prostorná jídelna a kuchyně. Chodbou se můžete dostat do koupelny, ve které je sprchový kout a toaleta. Po dřevěných schodech se dostaneme do druhého patra, kde se nachází 4 pokoje, půda a také samostatné WC. Ve všech pokojích jsou aktuálně postele, takže můžete nemovitost využít jako dům pro velkou rodinu nebo objekt pro rekreaci s přáteli. Když se může zdát, že jsme na úplné samotě, tak do obchodu je to pouhých 5 minut autem. Tak mi zavolejte a uvidíme se na prohlídce. Já už musím.